Zdravím vás, tady Dominik Ovařík. Dneska máme 4. června 2019. Máme už po uzavření trhů, protože je 10 hodin 41 minut. A v tomto videu bych se chtěl podívat, co se dneska stalo na trzích, jaké jsme tady měli obchody a de facto před 40 minutama zhruba jsem skončil vysílání v našem live roomu, kde obchodu živě a ukážu vám, jaký obchody jsme tady dneska provedli. Nicméně, kdo z vás ještě než začnu s ve Spreadmaster tréninkovým programu, tak zítra máme extra webinář, takže tam nezapomeňte dorazit. Připravte si otázky, budu odpovídat na vaše dotazy a budu znovu sdílet to, jak aktuálně ty spreadové strategie, které v tom tréninku učím používat teď v tom tržním prostředí. A když přejdete sem vlastně do té členské sekce, do toho tréninku Spreadmaster, tak tam po té pravé straně Uh, máme tady sekci uh, Q&A webináře s podporou jedenkrát měsíčně. Takže sem stačí kliknout a tady najdete vlastně uh, to živý vysílání. Uh, od kolika to je hodin, prosím tě? Od 6. Od 6. Jo, zítra, to znamená středa 5. června od 6 hodin, od 18 hodin. Takže uh, na tom spideru dneska jsme dostali tento gap, prorazilo to nad tuto rezistenci, tady to je intradenní pětiminutový graf, pak tady se začal budovat tento trouhelník odraz od supportu a přišel tady další intradenní signál, tady další a de facto jeden za druhým a dostali jsme poměrně i dost silný close, to znamená uzavření uh, té ceny. Já jsem čekal, že tady od té rezistence bychom mohli naopak dostat nějaký retracement zpět, ale přišlo to close, takže uvidíme, jestli zítra přijde gap nahoru nebo ne. Uh, nicméně dneska se mi podařilo najít poměrně dost uh, intradenních obchodů. A našel jsem tam vlastně tyto obchody. Když vám tady ukážu obční platformu, uh, měli jsme tady, nebo stále mám tady obchod na Amazonu. Uh, kde jsme dneska udělali nějakých 213 dolarů a tady je to ještě otevřen Visa, což je dlouhodobější obchod, 166 dolarů, dneska připsala celkem 417, 73% zhodnocení. Dál jsem tady měl intradenní obchod na Spyderu, 110 dolarů, Netflix, 105 dolarů, TTD, 105 dolarů, uh, Under Arma, 26% zhodnocení, 57 dolarů, to je dlouhodobý obchod, který se tady rozbíhá. Nejhorší je tady Apple, který dneska něco málo připisoval, ale jinak tohle je pozice, která mi tady visí už díl. A pak jsem nově vstoupil ještě do TLT a Coca-Colu. Tady máme téměř 210% zhodnocení. Takže to jsou obchody, které jsem tady dneska udělal, když se podíváme na akci TTD, kterou se mi podařilo najít, tak ta udělala závěr 13% 34. Taková šílená svíce se tady natáhla, ale z pohledu toho intradenního grafu to byl, to byl neskutečný trend. Tady po tom gapu, kdy to tam naskočilo, tak to prostě letělo úplně strmě, strmě vzůru. Takže nezapomeňte zítra na extra webinář a potom zase live room ve čtvrtek. Co se týká Spideru a celkově trhů, tak teď pro mě jsou tady pravděpodobně dva nebo tři scénáře, který sleduju a to je to, že uh, vidíte, že ta cena se dostala po dvou stovku, teď jsme zase zpátky uh, nad tím. Tady je poměrně dost velký support, který jsme tady prorazili a teď jsme přesně na tik úplně uh, na této úrovni. Takže je otázka, jestli tady se vytvoří rezistence a půjdeme otestovat zpátky tento support. To je scénář číslo jedna. Uh, dvojka je to, že zítra dostaneme gap uh, nahoru, otevře to pojede to nahoru, pak se to vyprodá zpátky a uzavře to ten cenový gap a vytvoří to naopak tady taky support a půjdeme zpátky nahoru. Ty internals, jak jsme dneska probírali, nám říkají, že by to stálo za to jít nahoru a zase jeden z internál strin nám vlastně říká, že by mohl přijít zase gap dolů a podobně, takže každopádně na tom trhu je doznačná volatilita a tak, tak, jak to používám, je, že, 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 že z těch, do těch obchodů opravdu skáču, vyskakuju a uh, snažím se chytat jenom to maso a ne, nečekat, nečekat úplně uh, moc dní na to, jestli, jestli se tam vyvine nějaký větší trend nebo ne, protože dělá to velký pohyby, je to hodně volatelní a stále jsme na tom denním grafu pod 34 a pod 50, sice na 200, ale je to taková ta zóna, kde se to může hodně tímhletím způsobem pohybovat. Takže uh, uvidíme, jak zafunguje tady ta úroveň kolem 280 uh, na tom spideru a od toho se odrazíme dál. Takže já doufám, že to pomohlo a vidíme se u dalšího videa nebo v live roomu.